Takže ahoj, vítě, vítáme u nového fáru, kde společně se Zdendou opět. Starec. A posled jsem ho navštívil na Žních. Na Mělníku. Zkvězdní u Mělníka. Tak jsem vyrazil opět za Zdendou k novému Bidžovu, kde sklízí kukuřici na zrno. Zdendo, představ nám tady tvojí soupravičku. Tak zase kombajn nebo sklízecí mláčička, lépe řečeno, ta zůstala pořád stejná, je to 9240. Case teda samozřejmě axial flow a na rozdíl teda od minule jsem měl 12-metrový McDona, tak teď mám teda 12-řádkový lízecí adaptér na kukuřici, taky kejsácký, takže to máme pěkně sladěný v jedné barvě, soupravička pěkná. No, valíme teda kukuřici na vlhký zrno a na zrno jako takový. Zároveň máme tady na kraji pole přistavený šroťák a kombajn nebo sklízecí mlátičku tak obsluhuje teda překládací vůz Berard Interbene 25 s gumou 240 a funguje to tak, že teď teda je primárně plněný šroťák a co se nevejde do šroťáku, tak se teda odváží do výkupu. Tak oni to tam následně, když se si vážou jakože na jámu, nebo to dávají do vaku? Do vaku se to dává se to do vaku, přímo ve šroťáku, tak se do toho přidává konzervant, což je většinou teda kyselina mravenčí nebo propionová. Tady konkrétně si myslím, že je zrovna mravenčí teda. Pro lepší, jakože kvašení, ne? Jo, přesně, je to od slova konzervace, musí se to, aby to vlastně neskvasilo úplně, aby to neschnilo. Tak se to do toho vaku vlastně zakonzervuje, aby to kravička pěkně chutnalo. To se pak vlastně přidává do krmné dávky, že kukuřice se váží, tam ještě to přidávají následně. To už jde mimo mě, no, já... To jsem byl, jak jsem já jezdil z krmáky, tak... Já jsem to tam právě taky dával. Jo, když to teda, tak to můžeš teď i mě zaspoučit. Ale má podobný princip. To je podobný, protože mačkaný vlastně zrno, tak, že jo, akorát, že jsou v tom ty šáchy. Tak. Tady máš čistě zrno, že jo? Tady máš čistě zrno, je šrotovaný, není mačkaný. Je to vyloženě kladívkový šrotovní, takže je to vyloženě práv, jo, proti mačkači. To si dělají i mačkače, kde jsou de facto, je to na principu crackerů z řezačky. A to zrno se vlastně jenom mázne mezi válcema. Takže to je jakoby, je to taky varianta toho, jak teda s tou kukuřicí potom dá nějak manipulovat. Zeptám se, dá se, no, když mě zajímá taková varianta, že se, no, asi u zrnovky to dá asi většinou neobvyklý, ale že by se jakože sela kukuřice na zrno přímo jakože na dvou řádek, to spíš na siláže, ne? Spíš na siláže, on je pak potom problém dostat to do adaptéru, ten adaptér se potom v tom trápí. Protože je to řádkový adaptér, takže prostě musím jet přesně v tom řádku, aby si to teda ty vřetínka podávací vtahly, vtahovací válečky, aby teda ten stonek vzali, protahli ho dolů a potom teda stírací desky, aby urazili palici, řetězy dopravili palici do šnekového dopravníku průběžného a potom dál teda do sklízecí mlátičky. A většinou tohle sklízení je dostečkový 75? 75, přesně tak. 75. Oni se vlastně ještě pak dělají na jiný rozměr. Dělá si myslím, že i 45 je někdo. To je většinou siláž na silážku, no. Ne, že si pak jako, že kdyby... Ale viděl jsem kukuřici už i mobilnou sečkou setou, jo. Jo, to si udělali vlastně u nás Kochánové právě. No. Ten králež, když to nechávali se, tak to seli právě Amazonkou. Aha. Ale právě to bylo na těch 45, takže... Tam by asi byl problém, ne? Co se týče sklizně. Adaptérem, jo, no. Ale taky to jde, dá se to s tím vybrat, jo, ale musí se v tom jít pomalej, co by se to s tím nějak popralo, aby to ty špičky rozdělili a nabralo si to teda do těch jednotlivých sekcí. Tak máme situaci takovou, že jsme plný a nemáme odvoz. Tak odvoz už nám jede. Pustíme si adaptér teda pouštím na volnoběžné otáčky. Máš vlastně kameru jak do zásobníku, tak i na výložníku? Přesně tak, ale na tom výložníku to moc nepoužívám. Jinak jsem línej to předsvaknout tamhle na kameře a jednak ale tady většinou dost dobře vidět, takže až se objeví čepička, tak ho pojíždím.
tady je krásný výhled z tohohle kolekce na ten Čekoláč. Jo, krásný. A ještě ten parád, jak je ukosený, tak je tam fakt hezky vidět na něj, takže... No i plus u těch překladačů, že prostě jak máš ukosený, že máš prostě větší kontrolu a tím, kdo to si peš, no. Přesně tak. A ty máš ještě vlastně nastavitelný, jak to řekne, klapku na kominu. Kterou si můžeš trošku pomoct, že usměrnit ten tok toho materiálu. Poměrně dost ti to pomůže, jo, to jako musím říct, že to je... Dělanou krásnou čepičku. Když už se sem za náma tak, takovou dálku přes celý pole. Jasně. A tady je vidět, že už tě pak s kombajnem s tím pohraje, no, když ví, jak to bylo. Kolik jste dělali hektarů božních dohromady, pamatujete? Ne, jo, nepamatuju, já bych to asi spočítal, ale na to, jak to vypadalo ze začátku, jako že to bude průser, ty podmínky nebyly úplně ideální, tak nakonec jako by to dopadlo poměrně fajnově. No počasí, co si bude povídat, počasí jako nepřálo vůbec. To ne, no, počasí bylo. Někdy to ještě dostýkali až v září, takže... No, já jsem měl vlastně do půlky září, no. Pak vlastně přezbrojil, ne? Pak jsem přezbrojil do... Chvilku jsem měl sběrák na Vojtěžky a... Kdo dělával straviny? Vojtěžky se dělaly dvoufázově na semínko a pak teda do soji se skočilo, no. A já nevím, jak je to dlouho, jestli 14 nebo 3 týdny zpátky, tak právě jsem teda napíchnul tenhle adaptér a jedou se kukuřice, no. Takhle u krále se kombajn, dá se říct, nezastaví. Nezastaví, přesně tak. A tak to je dobře, to je třeba mít člověk vytížený ten kombajn, že jo, aby naplnil ten smysl toho kombajnu, nebo ten potenciál toho výkonu a možnost ho využít ten kombajn. Tak, no, samozřejmě potřeba tomu i podřídit nějaký ty adaptéry, jo. Kdyby měl jenom vyloženě uchylnou lištu, tak jezdí jenom vožních a nemá soju, nemá traviny, nemá kukuřice, jo, takže není to jenom o té samotné mláčičce, ale i o tom, to de facto je to hodně, jakoby, když to řeknu hodně s nadhledem, tak je to podobné jako u traktoru, jo, ten samotný traktor je de facto k ničemu a práci okolo tak dělají ty adaptéry, no, nějaký k tomu prostě, nějaký připojený závěsný zařízení. Třeba využít ten potenciál ty mládičky díky těm adaptérům. Tak. Tak ty vlastně budeš jezdit, dá se říct, co to půjde, že vlastně. Někdy se může jezdit klidně do prosince, když jo, určitě, no. To, jakkoliv budeš vytřeba. Uvidíme, jak to letos bude, no, všechno, protože teď ty kukuřice přemrzly. A vlastně to zrno ještě je vlhký a ta kukuřice teď vlastně je, oni mě to vysvětlovali agronomové, jo, já nejsem agronom, já tomu nerozumím akorát, ale říkali, že to je vlastně teď jakoby vegetativně zastavený ta kukuřice a že teď neprobíhá už dozrávání jako v klasickém nějakém smyslu, no vlastně už jenom dosychá ta kukuřice a to, že jí jakoby jde hrozně pomalu, že se bavíme o tom, že ta kukuřice bude ztrácet hrozně pomalu vlhkost, kde se to bude pohybovat třeba až 2-3% za měsíc, jo. Co je na tom pravdy, já nevím, já opravdu se v tom nevyznám. Tak teď se tady přetrncáme, tady byla loni drobná skládka a poněkud to na poli nechalo následky, trvalé následky. Člověk musí opatrně, aby nepoškodil jak adaptera k kumaň, že? Právě. Bude se držení od sklizně a je to člověk nechce a nepotřebuje. Tak. Zbytečné náklady. Nějak se nic neuspěchá, teď vypadá, že šratovník, který je tady místní, tak má nějakou poruchu, takže asi budeme mít nějakou pauzu. No. Tak my jako pobědeš mašinu z kontroly. Přesně tak, my tady ty pauzy tak využíváme k tomu, že tím, že samozřejmě jsme službaři, tak hodně cestujeme a čím dřív se dostaneme domů, tím jsme radši, že jezdíme teda spát na jakoby takovou centrální, ne, takový náš centrální podnik na Krále, tak většinou takhle, když se mlátička zastaví, tak jdeme a třeba si namažeme adaptér nebo mlátičku, nebo prostě co je kde potřeba udělat, tak si uděláme už jakoby takovýho strejčka přes den. No je potřeba si to
já tu držku, to je fakt ta práce se o toho odvíjí. Jo, já mám šikovného pomocníka, nazdar Jendo, zdravím tě. Takže tam je paráda, potom v těch dvou lidech si prostě ty mašině můžeš pověnovat daleko víc, jo. Když jsem jezdil kolikrát sám, tak prostě jsi rád, že to nějak natankuješ a namažeš a takový ty přidaný věci, přidaný hodnoty, jako je třeba výměna košu podle podmínek, jo, teď je to třeba suší, bych si mohl říct, jo, tak dám, zkusím dát jiný koše, tak na to prostě nebyl čas, jo. Takhle se ty práce dají prolínat, víc prací do jednoho času, jakoby, a jde to prostě rychleji, co. Jo, tak jde o to, že spolu se hranou partu, jo, takže tam jste umí domluvit, a jo, což myslím, že vy máte v Honcíkem dobrý, nevím. Jo, to asi ne, nemůžu stěžovat. Já myslím, že problém nebude, takže. Pak se to odvíjí od kvality práce a od výkonu. Všechno jen o lidech v tomto případě. Nebo technice, no, samozřejmě. Už se nám zase dělá kupa pěkná násypce. To je super, takhle vidí tu kameru, že člověk má nějaký přehled, jak to vypadá. Přesně tak, kolikrát se stane, že se zasype ventilátor nebo cokoliv a nevěděl bys o tom, okýnko tady už za mnou už je zasypaný, můžeme vidět tady hrůzu. A takže jo, to je za mě jako dobrá věc, no. A jak je to s tím? Jestli ty kukuřice na zrnu dá se jít nějak, jakože taky se musí dodržovat nějaký jakože procenta nebo sušina takzvaná třeba do noci nebo něco takového? Ale ty většinou ta zrnovka jde sklízet non-stop, jo. Jediný, co je vlastně limitující, je suška. Protože ta suška má jako kapacitu jasný. Samozřejmě a takže ale se většinou já namlátí. Nebo my takhle, co v těch podnikách, co jezdíme, tak to většinou probíhá tak, že namlátíme, zasypeme sušku, namlátíme jim třeba 400 tun, to jim vyjde na 3 dny a zase 3 dny sklízíme někde jinde. A pak se zase vracíme do toho podniku a pokračujeme. Jinak jakoby za deště, za mlhy, pokud není samozřejmě nějaký extrémní déšť vyloženě, tak jde sklízet ta zrnovka, jo. To vlastně závisí na ty sušce, že? Protože ona za určitou hodinu prostě vysuší určitý jenom, já nevím, jak to říkají, procento dvě, jenom prostě určitý množství a určitý procenta z té vlhkosti. Aha, je to tak, to materiál, no. Jo, je to. Tady ta nová 240, co máte? Ano, to je ta letošní, to je ta letošní, ta nová, no. CV, samozřejmě. Jo. Tak vlastně vy neděláte žádný těžký práce s tím, takže tam se tak, nějaký, jakoby občas nějaká podmínka dloubání tam je, ale primárně je to doprava do té sečky, hlavně to je kvůli sečce a dopravě, no, ten traktor, takže. No to mi vlastně se ty, vlastně, jak řekl, Bubořici, že jo, takže. Přesně tak, no. Tam to člověk už je dost, tam vlastně nedělá nějaký sek, že těžký, vyloženě. No, hlavně tam je potřeba u té sečky nějaký plynulej rozjezd, tak ta sečka si bere vlastně přes GPS ty data, jak je to nějaká prodleva, je potřeba plynule, aby docházelo k rovnoměrnosti, jako by to setí. No, přesné musetí. Tak. Kukuřku máme pěkně čistou. Máš to pěkný, tak jo. Mám z toho radost. Jsi šikovnej. To já ne. Tady, to v Praze je škoda, vole. Tam tak kloudně nejsem. Taky tam nechodíš. A ty už nějakou sezonu máš tady žádnou kombajnu, ne? No, pár jo, no. Ale tak. Kurde to nic oproti některým. A jo, tak každý si každý rok učí, že jo? Přesně tak, každý ten rok ti fakt přinese nové zkušenosti, nové problémy, jiný řešíš, jo, takže. Tak říkáš. No jak to pak třeba je s poléhanou kukuřicí, co se týče třeba toho adapteru, nebo ještě na. Ale vyloženě tady s tím jsem vyloženě ještě poléhanou nesklízel, tady s tím pejsácky. Já teď jedu kukuřice první sezónu, no. Takže na stolik o tom ještě nevím. Nebo třeba co se ale zkušenosti některých jiných, něco třeba. Ale
jako jde to, no, ty špice by to měly přizvihnout, ale samozřejmě je to víc ztrátový, no, je to jako obilí prostě ty ztráty. Ležák, prostě vyložený ležák na plátku. Jo, když si uvědomíš vlastně ten princip toho adaptéru, tak on potřebuje tu palici dostat nad ty desky, jo. A protáhnout ten stonek teda směrem dolů a urazit tu palici, jo. Pokud ten stonek prostě se dostane jenom do těch válců, nebo ten stonek, ta palice se dostane už do těch válců, do těch válečků stahovacích, tak nedojde k tomu, že se to dostane do té mlátičky, jo? Takže jsou tam pak poměrně velké ztráty a už jsem viděl i případy, kdy se to sklízelo radši obilnou lištou, až teda potom ten průchod toho materiálu tou mlátičkou je šílený. Jo? Tady už tady vlastně je toho materiálu poměrně dost, nebo co toho zrna, jo? Vlastně tím, že tam jdou jenom palice. To samou sobě už je dost tvrdý, když ta palice, že to dostává. Tak, je to velký, takže... Je vlastně veškerý materiál, co se týče výstupu, kromě palic vlastně jde pryč, že jde pod adaptéra, teda tam je rozdrcen, tam jsou vlastně ty mulčovací, přesně tak. A je to hezky rozměněný, že to je jako prostě rovnoměrný, ne? Jo, tady děláme vyšší strniště, protože stejně jak se to mulčuje, jo, tak je za zbytečný. Ono dole je to ještě živější a ty kudly by dostávaly zbytečně jakoby pohulit, jo, takže... Je to větší odpor, ano. No, v finále je to zbytečný, protože když to bude, když to bude mulčovat, nebo... Já ti děkuji za návštěvu, děkuji ti za voňavky. No, tak. Jako beru si to trošku osobně, že teda mě to tady smrdí, ale dobře, v pohodě, jo. Tak víš, jak jako, tak nikdy nevíš, co se přijde, tak jako bys to když takhle zachránil něčeho. Jo, dobře, no, tak jo, já si na to budu pamatovat a příště ti taky přivezu nějakou voňavku. No, takže já ti ještě jednou děkuji. Já ti děkuji. My se uvidíme u dalšího fanlogu nebo u dalšího videa, pokud se ti fanlog zde ten líbil, tak určitě odběr, sdělej, komentuj, pokud něco zajímá, tak tam třeba něco odpovíme, snad jste se dozvěděli něco nového. Tak, a kdybyste měli nějaký intimnější dotazy, tak... Pište zde někdo přímo na Instagram, hrnej vidlák. Tak. Jo, třeba jako ohledně našeho vztahu s Milanem nebo něco takového, já vám to rád zodpovím, Milan se k tomu nechce moc vyjadřovat, ale... Takže pokud ještě můžeš, určitě můžeš podpořit, koupit merče na farfo.cz a u dalšího videa se mějte a star. Čus.